Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry Farming Simulator 22 z mapy Carpathian. V Karpatech je druhý zářijový den. Je mírně pošmurno, ale bude slunečno. Já pustím čas, jo? Takhle. Tak, vy, kdo sledujete tuto sérii pravidelně, víte, že hrají na dva dny v měsíci. Takže jo, září bude pomalu končit. Tak, v první řadě, díky moc za vaše návrhy, když jsem rady, když jsem hledal vlečky pro svoje ify. Tadyhle. Jo, pecka. Pardon, tady ještě máme nějakou zakázku. Jo, to musíme pozbírat tohle, páni. Tak, no hele, hned je na tom světě veselý. Tady když už máme takhle peníze, tak rovnou splatíme kus, to vyšlo, takhle, kus půjčky. Tak, tadyhle máme vlečky Velgerej, který jsem připojil, ale vy jste říkali, nebo v komentářích jste mi radili, ať pořídím HV80, tak jsem našel hnedle dvoje. Začneme těma na, za 8,5 tisíce euro na necelých 11 kubíků. Tady je jedna chybka. Prostě ne. Designová barva, pecka. Barva rávků, růžová, pecka. Tady mi nejde měnit prostě barva, ne že by to vadilo, ale není tu SPZka, není tu, nejde měnit barva vlečky, no tak dobře. Tyhle, ty jsou o něco lepší, ty mají i měnitelnou kapacitu. 11, 13,5, 15 kubíků, pecka. Kola, taky pecka. Design jde měnit, kryt jde přidávat, nejde měnit barva krytu. Dobré je, že jde měnit hlavní designová, to je barva podvozku, barva rávků sice nejde růžová, dobře, ale to jsem ochotný zkousnout. Ale zase nejde tadyhle SPZka. Takže já zatím zůstanu u těch původních, který jsem koupil. Lidi, díky moc za ty rady, strašně moc si toho vážím, strašně moc. A děkuju za ty rady, ale tyhle, nevím, no, buď najdu ještě nějaký jiný vlečky, nebo nějak si poradím. Tak, co tam máme dál? Jo, ryby. Měli bychom... Já se přepnu s dovolením. Tak, máme tady zatím dvě palety ryb, ale na cestě je další 46 ryb, ještě do palety zbývá. Takže to necháme běžet. A podíváme se po zakázkách zatím teda. Tak, orání na poli 56. Hele, já se podívám. Nové zakázky zatím žádné. To nevadí. I tak je pěkné orání pole 56. Kde je pole 56? Pole 56 je... Aha. Tady takhle nahoře. Máme něco poblíž tady... Dobře, vypučíme si položky.
A jedem orat. Pole 56. Ale nejdřív teda musíme dojet semka. Jeď. 4 minuty. OK. Tak a ještě něco úžasného? Ne. A pozor. Obdělávání pole 7. To je to, jak jsme tam sklízeli ještě v minulý epizodě něco. Vypůjčit položky. No jo, hele, jedem. No páni. Tak v tomhle jsem ještě neseděl asi. A tady někdo hraje Farming Simulator, koukám. No. To je pěkné. Že bych minul? Aha, neminul. Tak, jak je to široký? 14 metrů, páni. Takže vytvoříme úkol. Na pole 7, to je tady. Více strojů ne, souvrati 3 na řádku, podsouvnutí 10 a tady dáme ze stran. Protože tam je sloup elektrického napětí, pravděpodobně vysokýho. A když mu dám kruh, tak udělá co? Tak neudělá nic, takže to musíme vzít ze stran. Ten kruh tam tak nějak úplně nezvládnul. Dobře. Jo, to když tak dopořešíme, Ručo. Takže na prvním bodě pole 007 zapnout kurz play jeď a tady akorát mu musíme nastavit tyhle ty dvě v obráceně. Tak. Tam budeme za 4 minutky, teda doufám. To je dobrý stroj, dobrý. Akorát se na ty zdejší cesty moc nevejde, ale tak dobře, no. Tady nám zbývá minuta 20. Dobře, máme tam ještě něco. Orání 27, to už jsou takový. No a sklízet brambory. Na poli 26, který má 0,2 hektaru, to nepojedem. Dobře. Lidičky, než se dostaneme dál, děkuju moc za stále rostoucí přízeň a podporu mého kanálu, které se mi dostává právě z vaší strany. Tím mám na mysli to, že se díváte na má videa, že na ta videa reagujete svými lajky, dislajky, komentáři, že ta videa sdílíte, aby se na ně mohli podívat i vaši přátelé a že se přihlašujete k odběru mého kanálu. Mám-li být upřímný, nejvíc mi pomáhá právě to sdílení a přihlašování se k odběru.
ale velmi vděčný jsem za jakoukoliv vaší reakci a tím pádem i podporu. Takže ještě jednou díky moc, díky. Páni, tadyhle se nám to nějak zakordlalo trošku. Tak, já rozsvítím bodíky. Dobře. Myslím, že čekací bod zvládneme udělat tady. Clans. Ale no tak, bodík, tak pecka. Akorát s ním musíme trošilinku couvnout, protože ten strom tady by mohl napáchat neplechu. Tak 0,56 WP. Pecka. Rovnou to tadyhle od slunce, ať přesuneme semka. Vypnem tohle. Najedeme na pole a jdem si pole obtáhnout. Tak jedem. Čup. Možná si myslíte, že bych tohleto pole zrovna obtahovat nemusel, jo? Víte co? Jistota je kulomet. A když už, tak už. Tak, tady rovnou vymyslíme výjezd. Na to si ale vjedem na pole. Já, ještě kouda. Tak. A... Jo, takhle. Hele. Bodík sem. Takhle to tady propojíme. Bodík sem. Takhle ho tady natáhneme. Bodík semka a bodík semka. Stojí, jo, jo, jo. Tak ať chvíli postojí, nebo vlastně on má, teoreticky by se měl spustit. Jo? Tak ještě kouda. Jo, dalo to ještě bodík. Pecka. Ani. Takhle. No a vypadnem z pole. Takhle někam semka. A jdem to nagenerovat. Takhle. Tak, raz, dva, tři, čtyři, pět, na řádku, podsouvnutí, 10, vypočítat, jo, to by mohlo být. Takže, na prvním bodě, tohle prohodit, pole 0, ale no tak, pole 0,56. Vypnem bodíky, zapnem kursplay, jedem.
Dobře. Kde vůbec začínáme? A jo, tamhle v rohu. Jo, jo, jo. Dobře. Tak jo, vypnem trolej. Podíváme, jestli nám tady ještě něco úžasného nenaběhlo, nenaběhlo. Ani takhle, ani takhle. 40 minut. A dada, hodinu 5 minut. A tady potřebujeme ještě 36 ryb. Dobře, lidičky, já to asi na okamžik střihnu, jo? Takže zatím. Tak a když chviličku počkáme, jo? Tak by se tady v tom žluto-černě ohraničeném prostoru měla objevit jedna tato červená věc. Každou chvíli. Tak jedem šup. Žádný generálský efekty tady. Že já se podívám. No 999, no. Tak šup. Ono to bude minutku trvat. Určitě. To mi dělá na schvál tato hra. Ona mi toho dělá na schvál mnohem víc, ale o tom až po něco později. Tak, pecka. A já jsem tady zatím připravil trasu. Tak. Pojedeme nakládat a vykládat, ale ryby out a mělo by se to vozit. Hele, povezem to sendle. Tadyhle Ogela nemám nalajnovanýho. A Ogel je totiž tadyhle. Takže to pošlem jenom na ten druhý bod, ono je to jedno. Já jsem totiž tam narazil zase na jednu věc a teďka akorát to musíme nastavit. Vyložení vypnuto, mám to tady schválně. Já jsem totiž, abych se přiznal, tuhletu epizodu natáčím po druhý, standardně. Ale tentokrát, neže by mi kleknul komp nebo klekla hra uprostřed nahrávání, tentokrát jsem narazil na trošku jiný problém, a to právě s těma prodejníma bodama. Ale o tom později. Teďka máme před sebou 7¾ minuty, to jako vážně. Takže 7¾ minuty tady s tímhle nepojedem. Juknem, jak to vypadá tady. Tady máme ještě 36 minut. A blížíme se tady ke sloupu, pecka. Jo a tady už vyšíváme na souvratích, což je dobře. A zbývá nám 11 minut. Tak, 7 minut. Lidičky,
Já to zase stříhnu. Jo, moment, ještě takhle, ještě kouknem, jestli se nám tady neobjeví, ne, neobjevilo nic nového, takže to necháme. No a já to prozatím stříhnu, takže zatím. Tak, pomalinku se blížíme. Teda pomalinku, ono nám ještě 2 minuty zbývají. Ale přihlásil jsem se takhle brzo schválně, protože se s vámi ještě chci podělit o jednu věc. Já jsem přemýšlel o tom, že bych koupil tady tu továrnu na víno. Pardon, takhle to, teď to musíme celý oběhnout, jo, tam nás to prdne takhle vždycky do nějakého naprosto nesmyslného bodu úplně mimo areál. A vrata jsou samozřejmě, nebo vlez do areálu je samozřejmě na druhé straně. Tak, tadyhle jsem objevil bodík za 150 tisíc. Jenže problém je v něčem jiném. Problém produkce, tak, to je tohleto. A sype se do toho hroznový džus, palety, med a cukr. Tak jsem říkal, dobře, cukr, nebo respektive na sejvu jsem si tu továrničku koupil a že teda vyzkoušíme dělat víno nebo medovinu. S medem problém není, ten se jednak tuším dá i koupit v nejhorším, ale vždycky existují úhly a jo, nedá se koupit, jo, ale dali by se postavit a dělat med, ale hroznový džus se koupit nedá. Dají se tuším koupit hrozny. Jasně, ty se koupit dají. A z těch by se musel vymačkat hroznový džus, který je potřeba právě i na tu medovinu. Ale tady na té mapě nikde není zpracování hroznů jako takový. Tak a tady je další problém, na který jsem narazil. Moment, já to vypnu a odkurtuju. Nebo takhle, ještě to kurtnem. Tady prostě jsem narazil na to, že tenhle ten prodejní bod má problém. A on i ten druhý, ten s tím ogelem, jo. To je. To je tady. Ne, navštívit. Jo, tady je prostě ta sama. Nevím, chybka. Jo, myslím, že chybka. Když jsem zjistil, že prostě nemůžu prodávat ryby, tak jsem právě zahodil celou epizodu a rozhodl jsem se, že posečkáme s natáčením, až a jestli to autor opraví. Připomínám, že tahle verze mapy je beta, takže se tam můžou dít ještě neuvěřitelné věci. No a pak jsem objevil tohleto. Ten trigger je hodně vysoko. Takže říkám, tahle ta mapa se mi neskutečně líbí, ale no, prostě blbinka. Jo, takže tohleto pošleme zpátky na Ryby Inn. Jo, jeď. Když jsem na tohleto kápnul, tak jsem si udělal kafíčko hezky v klidu. Jo, a prostě nevím, jak tady budeme řešit sypký věci. Ale doufám, že se i tohleto půjde nějak vyřešit. Tak, tady nám to píplo někde, že jsme dokončili. Jo, pecka.
Tady jsme dokončili zakázku. Orání dokončeno. Pozbírej. Tak, nové? Ne, nové, žádné. A tady jsme zhruba v 50%. Natáčíme bratru 26 minut. Tady se asi co nevidět vrhnem. Na souvratě už. Pokud jsme zrovna už nezačali, to vypadá, že jsme dokonce i začali. Dobře, vypnem trolej. Ale ještě pořád zbývá 22 minut. Takže já tuhle tu epizodu, pravděpodobně poslední zářijovou, ukončím. Díky moc, moc, že jste se na ní dívali. Pokud se vám jenom trochu líbila, tak ji prosím dejte like. Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu a chcete mi učinit obrovskou mega radost, tak se prosím přihlašte. No a mějte se krásně zatím. Pište třeba básně nebo tak něco. A já se na vás budu těšit u další epizody z této nebo z nějaké jiné mé série. Opět nashledanou. Ahoj.